Ahoj Smaky a vítám vás u dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady zase budeme mít trošku brutálnější minihry, protože minule mě to strašně balbilo a myslím si, že i vás a samozřejmě chceme vidět tu krev. Rovnou sem půjdeme, Vendo, skočíme sem. Dobře, já už jsem teda sem, je tam strašně moc sekund teda, což je úplně jako šílený. Jako jo no, ježišmáky, už je zase Iris. Už je tady za Iris. Je, to si myslím si, že ta po nás půjde jedna báseň a myslím si, že jako ta chce vidět krev. Jinak, tak či tak, Maky, minulý video jsme točili ke mně, takže možná jsou někteří lidi, co vůbec reálně nevědějí, o co jde. Víš, já si to nepamatuju, berte to tak, já si to fakt nepamatuju. Minul jsme to teda točili k Vendovi a je to vlastně klasický minihry. Nebo nějaký trošku jiný, ale zároveň je tam strašně krve, jakože tam prostě... Brutálně. Lítá tam krev okolo vás, když se vám něco stane a tak. Takže je to trošku drastičtější, ale zase musí se nechat, že když umřete, tak to stojí za to. To teda. Tak už se nám to načetlo, jsme ve škole, jasný, ona asi něco řekne. A jako bylo to celkem dlouhý jako načítání, ale chápu, že tam dali těch 120 sekund na to, aby se přepilo co nejvíc lidí. Když je to jenom pro 20, ale i tak. Jsme ve škole a hrajeme tady. Nesmíme. Zelená, červená. Ježiš. Jo, zastav se. Zelená, červená. Ječmar, já bych čupla. Respektive cukrkáva, limonáda, čaj, rumbum. A viděli jste za mě tam prostě vedle nás prskla hlava úplně. Jeden týpek to vyhrál. Ano, dostala se tam, naštěstí dobrý, že když vede jeden, tak to jako končí, ale nikdo tam nepřežil. Já teďka úplně čekala, sakra, že zase, jak je ta hra a tak. Je dobrý, že na začátku vždycky máte daný, co ta hra je většinou, nebo vám to trošku vysvětlej. My jsme banální. Co tohle? To je nějaká nová minihra, tu jsme tehdy nehráli. Pro nás je úplně něco jinýho. Ježišmarja. Co to je? Oh, jaká mopice chce banány. Ne. A tady máme Monkey teda game. Hra. Avoid his attacks. Ok, to dopadne špatně. Jasný. Musíš vnikat ta... prostě před opicí. Jo. Tady vidíte tady klíček, se tam prostě hejbe. Já si vezmu tady koníček a musíte prostě zdrhat před ní. Což jako... Je tma? Tma? Ty vogo. Toho zabila. Ono tam úplně někoho rozšlápla, fuj, teď a bude zase tmá typuju. Ježiš, jak i kope! Úplně bejt co nejdál od... Ježišmarja, která čupka mě kupla, Václav! Jak jsi to dělal? Fko, to tady po nás hází nějaký rakety. Nebo co to, jsou rakety, fakt že jo? Já nevím, asi jo. My je máme možná sbírat, nebo já nevím. Asi jo. Pacem, teď ti taky kopnu. Co se děje? Pacem! Ona spadla. Ona spadla, to nevadí. Ale je dobrý, máme lidi se tam osypám. Nebo jak to jako je? Jo, nemám. To je divný. Žmama má činely, pozor. Šmara, jsou rány. Ty jako teďka to tam bude jako mega nahlas. Já ještě sněžím jenom jak svoj jeden. Ale já myslím, že... Ježiš, co to je? Co to je? Ježišmarja. Ježiš, jak oni na tom letěli. Já vůbec nechápu, co se děje. Já se snažím prostě jenom přežít. Si tady nikdy nemáme vidět jakoby, jak to říct, HP. Jako jo, no, jo, mám raketu. A zkusím narazit do něj. Jo, jí nemám. Pokud to teda půjde. Ježiš, jak tady lítáte. Je to dost chaotický, protože je to něco novýho. Ale je to aspoň srandový, musí zanechat. Že možná? Vypadá to, že jo, už se jí krotí hlava. Jo, vybouchla jí hlava. Ne! Ježiši, ona mě kousla! Ona někoho sežrala. Mě zabila. A ona jo, mě zabila. Tě rozšlápla. Že jo? Rozšlápla mi hlavu. Jaj. No dobré, takže kohli. První život mám v hajzlu. Už ještě mám dva. Ještě musíme přežít 225 sekund. Jako to je strašně hodně. No, tak si dej pozor hlavně na tu hlavu, jo? Já koukám, vždycky starště dál, prostě pryč jdu. A dalšího střežerala. Je to extrémně těžký tohle. Ježiš, Bera teďka vyvolala nějaký malý banány.
ale oni jdou po ní, což je divný, to je fakt divný. Teďka bych nemohla, kdyby ještě vypadla ruka, druhá ruka, noha a noha. A šlo by to, jako šlo by to taky po nás. To ne, vypadá, že už to vybuchuje. Už asi, no vypadá to tak. Nějaká hudba? Nevím. Jo, můžeš utéct, tam máš vchod. Jo, vidím, exit. Dobrý. Jo? Vládli jsme to? Jo? Hlavně, že jsme přežili. Krása. Takže co bude teďko? Nějaká co tohleto? Jaká reklama je kdyby? Pizza. Něco se pokazilo. Televize. Breaking news. Zprávy. Worldwide reports indicate that students are being forced to participate in a serious game. Ježiš, studenti. Jo, pojď. What? This can't be true. This sounds like fake news. They're trying to scare people or something. Očividně to někdo nabuhl. To bylo fakt divný. To byla prostě jenom reportáž, že ve školní tělocvičně nějaká velká opice tam šerala studenty. A ta hra, ježiši, to mě šlo. Jezdíte tady na sánkách a musíte se dostat jako první do cíle, nebo jedny z prvních do cíle. Což není těžký, jenom se musíte vyhýbat a prostě být rychlý. Tak jdem na to, ne? Přesně tak. To vedle Iris a Venda je tady kousek vedle mě a prostě držím bodí B a jedu, jo, prostě. Jdeme na to, jedeme, minule jsem byla druhá nebo první. Kvůli tomu, že prostě, nevím, měla jsem na to štěstí, ale jako zas tak, držím se mezi prvníma, ale asi nebudu první, ježíš, no tak jo, dobře, dneska mi to fakt nejde. Šma, počkej, už se něco fej děje. Ježíš, já bych se ani nedívala, kdyby za tebou šla jako lavina, že kdyby si jako nestih, nebo nebyl bys dostatečně rychlej, nebo něco takovýho. Já mám dojem, že i nějaká jede za tebou. Jo, já nevím. Maki, jsem teďko asi vedle tebe, nebo já nevím. Jo, jsem vedle tebe. Kurňa. Jo. Bože, můj můžu, no má jet, děkuju. Mám štít. Počkej, možná už jsme u konce? Ne. Že furt ne, co, to je škoda. Je to hodně chvětický. Jo, přede mnou ještě někdo je, tam vidím teďka někoho skákat. Dobrý. Sice asi nedoženu, ale ne. Hele, konec tam je. Kurňa, já jsem se teďko napíchnul. Byla to Iris. No, tak to mě nepřekvapuje ani no. A jsem u konce. Akorát šel do cíle, já jsem tě akorát našla a ty ses tam, no prostě tam byl. Počkáme, až tato hra skončí a uvidíme, co bude další. Hra nám teda skončila, všichni snad asi dojeli do cíle, nevím, ale začala na nás stejně padat prostě, vlastně strop na nás začal padat, jo, takže jsme stejně umřeli. A máme tady hru, kdy vlastně v reálu suneváte nebo vyndáváte dřívka a dáváte zpátky nahoru. Tady to je tak, že všichni stojí nahoře, já i tady jsem, i Venda. A jeden člověk je tamhle, vlastně vepředu. Tam je prostě kanon a musí to zničit a zabít nás samozřejmě. Ale no, nebo mě schodí nějaký kreten, který se jmenuje Iris. No, Iris nás furt šťouchá dolů, já nechápu proč. No, bože. To si jak srandu, já jsem spadl. No, takže já jsem vlastně chcípla. A mám ještě teda dva životy. V tu první hru jakoby v podstatě, nebo když umřete, tak nehrajete, ale v další hře se spawnete znova, což je jakoby fajn, ale já bych ji jednu šavihla, umři. Takže tak. Leskne mi. Ale hold, ona je strašně škodolibá. Jo, to je. Vypadá to, že žijou už jenom tyhle ty tři, tak už jenom asi, ne, stále tři. Ona to vyhrála. Jej. A jako vlastně, vážně. Jo, jako vážně, teďka se nejsem jistá, jestli to náhodou už nebyla poslední hra, ale ne, nebyla. Ne? Máme tady Bibiku, nebo respektive Bibienou, ta u nás v Česku zrovna tahleta, stav se u nás moc nehraje, u nás hra je klasika, tady je to takový prostě hra, jestli jste viděli film Vybíjena, tak přesně ten se tady hraje. Dobře. Počkej, mám míčuru. Berete míč a prostě musíte vyautovat druhý tým. Já jsem strefil Iris. To fakt dobře jít, tak. Já jsem někoho taky teďka rozbila. Ale teda jenom polovičně, že jo, chápeme se. Při mě mám strašně blbou mušku v tomhletom. Jinak nějaký týpek tu cheatuje. Jo, lítá tady, jo? Jo, prosím. A jo, vidím. A je to i do vodních týpek, takže nemáme šanci vyhrát asi. Jaj, tak to je pěkně nusný. To je úplně na pěst. Jaj, proč vůbec ty lidi hrajou, počkej, když...
možná jsem ho trefil? Ne, ne. Ale nepřišlo mi teďka, jsem si myslela taky, že jsem se do něj trefila, a očividně ne. Kurňa, kdo se trefil do mě? Jo, do mě teďka taky. Jako ty ohnivý jsou dobrý, že jako fakt dáváš dardu. Ale nevím, jako tohle očividně bude asi jako taková trošku nekonečná hra. Super, já jsem umřel už zase. A trefila jsem se do něj. Čupka. Já už jsem úplně mrtvej. Game. Ale ne, tak možná další hru ještě to. Možná. Jo. Ne, my jsme skončili, asi očividně prostě vypadlo tolik lidí, kolik jako mělo vypadnout. A máme tady... Toho... To jsou Neříkej. Židle! Jo! Music chairs! Kecáš. Jasný, na ty se sednout nesmíš a musíš sednout na hezký, čistý, který prostě se nepropadnou pod tebou. Tak jdem na to. Dobrá. Trošku jsem zvědavá. Jo, tady máme špatnou, tamhle máme špatnou, okej. Okay. A my jako můžeme chodit, nebo co to sama bude dělat? No, jak? Oh, ty si musíš sebrat svoji. Mami. Jak to mám sebrat? Dobrý, mám. Jo, prostě k ním běž. Ne, ona ti to vyhodí, ta čupka. What the fuck? To co tam lítá? Ne, ty to můžeš, i ty lidi ti to můžou. 13, 12, 11, co? Počkej. Můžu sedět. Proč jdem na tu židli? Sedím, rychle. Já nesedím, já sedím na špatný. Sedím na správný. Oh, poslední dvě sekundy. Ježiš, tohle je bordel. Tak, to byl chaos. Yeah. Byl to velice Dobře. Velký chaos. Ježiš, máte skoda vlastně, ten spodek. Čemu si kradeš tu židli, když stejně se ti objeví pak někde jinde? No můžeš flákat ostatní do ostatních. Ne. Není ty moje židla. Ježiš, čupky, dej tam mě. Jdeme to. Bude konec podle mě už. Já nevím. Kurňa, dej mi tu židli. Sedím. Já sedím. Ahoj, tamhle někdo umře u tebe. Jo. Plesk. Jak mu vždycky podledí ta hlava. Strašně moc krve teda. Takže má to, jdeme ještě asi poslední kolo, předpokládám. Asi. Nebo nevím, jak ho uvidíme, no. Taková zajímavá hudba. Ne, moje židla. Hrozně divná hudba, no. Sedou. Už, ne, ještě ne. Sedni. Už já sedím. Kdo vypad? Plesk. Jo. Ten hacker, konečně. Dobře mu tak. Ještě? No asi ještě prostě nevypadlo dostatečně lidí, že jo? Teďka vypadají po jednom, což je prostě... Já nemám židli. Já teďka taky ne. Ne, to je židla. Nemám židla. Pozdě. Ne, dej mi tu židli. Ne, ty bože, dej mi tu židli. Sedím. Ne, vem jí. Mami, mám svůj židli. Ne! Ona úplně odletěla! Tak, sedím. Maky. Rip. Prskla mi lava. Máš ještě život, ne? Mám jeden ještě, ano. Tak, je to dobrý. Hold, vážně? Já jsem byla poslední člověk, který musel vypadnout? Vážně? Ano. Tady jsou dveře, já jdu do dveří. Ježiš, co je tohle? Wow. Jo, horká brambora. Horká brambora, krásná. Tak, toho jsem taky předtím umřela. Pozor, revives are disabled. Pokud umřeš, tak už finálně umřeš. No, protože už je to poslední hra. Přesně tak, jako to bylo tehdy předtím. Ano. Upřímně, nemožná u vás nechci vůbec bejt, ale zároveň jako schovat se někde jako tak není moc dobrý, protože ty už najednou budeš. Jako jo, no. To je vždycky, ne, kurňa, teď jsem já. Jo, kurňa. Vidím. Ale celkem máš málo času. Pojď sem! Kurňa, jsem chcípnul jako první? Jo. To snaž se randu. A bohužel je blbý, že tady vám se furt takhle oddaluje a přibližuje kamera, což je strašně nepříjemný, když to s ní veře. Jako hejbete, jo, třeba, nebo tak. No, takže já už si nezahraju, dobrý. Tak teďka doufám, to má Iris. Má to Iris. Přežiješ. No, doufám, že nepojde za tebou. Ne, nejde. A má to, ne, dala to nějaký holce, ale ta už není. Jak se to předává? Má jen přes někoho přejí. Mám. Dávej kvečko, no. Fůj. Dala jsem. Utíkám. Ježíš, Vendovo, tady je Vendovo tělo. Lidi, tady je Vendovo tělo. Tak to je nechuťárna. Mám tady ty těla zůstavit, tak to je fakt jako... Čichám ti k nohám. Fuj. Pojď, se nějaký kámen třeba takhle tady, no? Za nějaký kámen se schovej. No? Možná, zůstaneme tady. Ne, tam, zůstanu no. tam ještě vidíš 6 sekund, akorát nás nesmí, neběž sem, jdeme pryč. Dobrý. Iris je kousek od tebe, jo? Když pojď, no tam běž, ten hacker, počkej.
musím utíkat. Neběží za mnou, to prčic on za mnou běží, no tak to je vibe. No, no super, mám já. A dělej, 5 sekund. Maki! Vždyť jsem mu to musela dát! Maki umřela. Vždyť jsem přes něj přešla! No, asi no. Ne. Dobrý, no tak uvidíme, fandíme Iris, jo. Prostě fandíme Iris. Tenhle ten hacker prostě typu, že asi vyhraje, protože je hacker. Ale tady teďka zatím nelítá, což je divný, že tady nelítá. To jako ono. Poslední 4 hráčové, právě to dostala Iris a dala to holce. Dala to holce, ne, možná Jenať umře, Jenať umře, zmetek jeden. 8 sekund, 7, 6 a Maki. Ne, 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 Iris, hovno. Ty jako máš štěstí jak svině. O můj bože, ty jako tak to měla mega blízko. Dobrý, má to teďka ten hacker, což ne, a Iris neviděl kde je, takže jde za tím týpkem, takže má velikou šanci, ne, ten týpek jde za ní. A už zase. Iris, musíš to teďka udělat úplně stejně jako s tou holkou. Ne, poslední. Ty jo. takže Iris versus hacker, ne? No, to bude docela zajímavý. Počkej, měli by být. Jo, aha, oni teďka prou na to, jak se tam bouchají na té vodě předtím byli. A když si vezmou krásný armor na sebe, vyberou si. Jestli pravý nebo levý, i když ono to je asi stejný. Mně se líbí, jak se to oblečou, jako prostě fakt si to oblečou. A jdou. Tak co myslíš, vyhraje nebo ne? Já jí fandím, ale myslím si, že to bude mít strašně těžký, strašně těžký. To teda. Tak uvidíme, jestli to s tím psem přežije. Kdo nevíte, tahleta hra je o tom, že musíte dvakrát spadnout do vody, respektive si flákáte navzájem a musíte se prostě vyautovat, že odletíte a umřete jakoby, ale máte dva životy. 0% je samozřejmě 0%, čím větší číslo, tím větší pravděpodobnost, že umřete. Ne, že spadnete dolů, že vás to odflákne, ano. No. Že vás to odflákne, ano. Já už rovnou říkám, jako umřeme. No jasně, co se děje, proč to nefunguje? Já nevím. Aha, jo, oni tam měli ještě daný načetlo. Pravidla, podle mě. No, tak uvidíme. No, tak on lítal už. Aha. No tak to bude zajímavý. Tak co to je? No, budeme říkat, že Iris... Pěkně upákla. Trošku si to odálíme, je blbý, že pořádně nemůžu koukat, kde je. Tam mu dává. Celku jako zatím jo, ale nebudeme to jako zakřikovat. Beru to tak, i kdyby Iris nevyhrála, tak podle nás vyhrála, protože s hackerem je těžký soupeřit, ale zatím mu dává velice dobře. No, ty jo, hele. No, teďka trošku stráda, ale nevadí. No, on ale vlastně nikdy nespadne, když se to tak vezme, protože když dvakrát skočí, tak on lítá. No, pokud neodlítne nějak potom extrémně moc. Ne. No tak to je trapárna. Bereme Iris, že vyhrála, na to koukat nebudem, protože Iris vyhrála si, pokud na to koukáš, my ti fatíme všichni, ale prostě to nemá smysl, nejradši bych se upřímně odpojila bejt tebou, takže tak, my se odhodila ho a umřel. Kecáš. Ty bok, já to chci ukončit, ale zároveň chcete to vidět, že jo, ale jako myslím si, nevím, no. Tyjo, Maki vám dává jak děs. Ty bylo jako jo, no. A zase začíná lítat, asi se trochu bojí. Nedivím se. Ne. Jo? Ne. Šel nahoru, akorát jsem ho neviděla. Úplně vidím, že až Iris skončí tahle ta hra, teďka prohrála, tak by tam určitě něco napsala, že to je kokos a tak. Iris vyhrála, já doufám, že se vám to líbilo. A my se uvidíme u dalšího videíka, takže se mějte krásně a čus. A čus.